S tím krokem před porotu nastupuje první letošní soutěžící Michal Květ. No. Týden. Michale, ahoj. Tak máme tu různé typy chvôdze. Toto bol, môžem ja povedať, to bol lázenský švíha. Poďme si to prejsť. Chalani, poďte. Jo, každej ukážte, poďte, jak byste, ja si myslím, šli. Zostaň. Ja ti to ukážem, ako si šiel. Jak bys... Jo. Klapka, první palo. To je akože... Dovidenia. A dejte niečo spolu, dejte niečo spolu. Ja aj kerujem za volantom. Vidím autobus. Dobre. Jo. Ako sa voláš? Michal Kvěr. Michale, můžu s tebou rozhovor? Jo. Ty jsi hrobník. No. Ty jsi hrobník. Hrobník, to se počítá. To se počítá, máš ty prostě jo. Rád lidi pod sebou. No. Toto je... Jasně. Šéf. Jdu do práce, vykopu díru, dáme tam rakev, je pohřeb a pak to zase zahrabem. Je úžasná, krásná moje práce. Mládí jsem se učil hrobařem, jezdit s línou, jezdit s trakařem, černou rakví s bílým pomníkem, koho bych se nikdy nenadal. Se zpěvem mám zkušenosti, chodil jsem ve škole na hudebku, dostal jsem jedničku a zpíval jsem na táboře na diskotéce. Já myslím, že z něj bude superstar, se dostane daleko. Chtěl by si vysokou štíhlou blondýnku s dlouhýma nohama. Jo. A můžeš mi k tomu něco říct, jako konkrétně, třeba je nějaká známá osobnost třeba v Česku, ideálně v Česku. V Česku? No, v Česku. Herečka? No, to je jedno, prostě nějaká blondýnka s dlouhýma nohama, kterou budeme všichni znát. Kdo se ti líbí? No, mě se líbá i Aneta Langerová. To je blondýna. Okay. S dlouhýma nohama. Ty jsi mě překvapil. No. Ale dobře, že Aneta Langerová, chápu. Jo. A Lucinka Vondráčková. Tak jsme u toho. Lucinka. Teď si vyseknul kompliment Lucce, to jí moc potěší. Tu píšeš, že veríš si a že kludně predo mnou zaspěváš nějakou moju pěstu.